Čau, vítám vás u nového videa a dneska si zahrajeme Minecraft 1.0 edici, jo? Jak vidíte, už jsem v Minecraftu. Tyjo, to menu, to vypadá. A dneska se ho pokusíme jakž takž zahrát. A navrátíme zpátky do atmosféry starého Minecraftu. A můžeme na to. Takže tady vytvořím nový svět. Okay, wow. Vidíte to? Tyjo, to je vesnice. Au. To bolelo. OK, ten písek. Starý ještě. Ty kaktusy, to vypadá. Ta voda. Tyjo, tak to je hustý. Nečekal jsem, že si to zahraju znova. Tyjo. Tak co? Tak co? Ahoj. No jo. Jak se to vygenerovalo divně. Čumpe. To bych asi si moc nezašel domů, to bych nechtěl. No, každopádně co máme tady? Máme tady normálně seno. To je hustý, lidi. No, asi bych si šel natěžit nějaký materiál. To znamená, asi si tady vykopu tohle. Nějaký dřevo nakopeme. Ne, voda. Nakupeme si dřevo a pak si vykraftíme nějaký ten crafting table. OK. To bude, lidi. Jsem zvědavý, jak bude vypadat. Tak, tady si dáme takhle plenky. Já nemůžu ještě roztahovat věci, já musím takhle klikat. To je hustý. Vypadá celkem dobře. Vypadá se podobně dost. Uděláme si tady ty dřívka a krumpáč. Tak. Natěžíme nějaký kámen. A tím máme do zásoby a můžeme si vykraftit kamenné věci. Jo. To sklo ještě. A ještě v téhle verzi ještě jste nemohli asi obchodovat s vesničanama. Tohle si vezmu. Jestli byly už enchanty v té době. Napište mi do komentářů, jestli už byly. OK, těžíme. Máme 7 kamene, tak si půjdeme vykraftit. Asi ten krumpáč vykraftíme. Ještě si uděláme dřívka, měli jsme jich málo. Tak, sekeru. A to asi zatím stačí. OK. Tak. Ještě do zásoby dřevo natěžím. Jo. Těžíme dřevo. Tak. Nemám žádný jídlo u sebe. Měl bych se asi obstarat. Tak jdeme na průzkum okolí. Já nemůžu ten kaktus. Au. Jo, máme do zásoby kaktus. To se určitě hodí. Tak. Hele, vidíte to, co já? Jeskyně tady je. Tak se tam půjdeme podívat. Jo. Tam vidíte creepera? Vidíte ho? Tady je železo.
Těžím si nějaký bloky. Nějakou hlínu, a to můžeme si když tak vystavit někam. Tak. A slípka. A máme nějaký jídlo. Prasátka. Vy jste tady ještě neměli ten cooldown mezi sekáním. To je hustý. To je hustý. Tak. Dobrý. Tak. Totiž nějaký masíčko. Uděláme si pec. A já nemám kámen. Musím natěžit. Sakra, sakra. Dá mi tu štěrk. Jdeme. Tak, natěžíme nějaký. Au, au. Tak, máme nějaký kameny. Nějaký cobblestone. A uděláme si takhle pec. Ať neumřeme hlady. Jsem nějaký takhle dřevo. Tak. Tyjo lidi. Nečekal jsem, že si to ještě někdy zahraju. Takovýhle návrat. Jo. OK. Asi teda bychom se mohli vrhnout tady do toho těžení toho železa. Au. Ale dali jsme to. Dostal jsem si damage, ale zatím v pohodě. Tak, máme nějaký železo už. Máme 4 železa. To je hustý. Hele, uhlí. To taky vytěžíme. Tak. Těžíme uhlí. Ať máme nad čím. Máme čím to železo vypejkat. Jo. Tak. Jinak. Tamhle je voda. OK. Au. Tyjo, ty díry jsou zrádný tady. Ale furt to je lepší jak v té aktuální verzi Minecraftu, kde to máte v těch jeskyních díry jak do pekla. To je hrozný. Proto jsem se navrátil do verze 1.17. Protože ty díry jak do pekla, to mě fakt štve. Prostě ty nový kejvky, to je na nic. No, ale to teďka nebudeme rozebírat. Přišli jsme si užít starý Minecraft. Tak. Když tak dolů do komentářů mi napište pak, jestli to mám natáčet dál. Minecraft 1.0 edici. Nebo mám udělat nějakou novou sérii toho. Tak, další uhlí natěžíme. Tak. Ať máme na zásobu. Tak. Tady vidíte, hele, tady je další
železo. Tak. Sakra. To jsem trošku nevypočítal. Tady železo. Tak. A už se nám trošku stmívá, to tak vypadá. Já se asi vrátím nahoru. Ať si tam najdu rychle vlnu, aby jsem se mohl vykraftit postel. Sakra, bloky mi došly. Musím natěžit. Tyjo, vypadá to, že postel asi nebudeme mít, to znamená, že budeme muset nějak přežít tu noc. To jsem zvědavý, jak to zvládneme. Věříte mi? Jestli zvládnu noc? Uvidíme. Škoda, nemůžu skočit. No, ale mám tady to dřevo naštěstí ještě. Dobrý, jsem tady. Jsem tady nahoře. A vlastně my tady máme vedle tu vesnici, tam jsou postele. Podle mě tam bude postelí. Doufejme. Se tam jdeme podívat. A tady máme prvního vetřelce. Skeleton. Slyšíte ty zvuky? Když do něj hitnu? To zní úplně jinak než v té nové verzi. Než v aktuálních verzích. A tady jich je hodně. To si musíme dávat bacha. A fuj, slyšel jsem zombíka. Ale vypadá to tak, že asi ještě postelen. Že ve vesnicích se postele nespawnovaly, protože tady žádná není. Ajaj, Enderman. Hlavně se na něj nesmíme dívat. To by dopadlo jinak velmi špatně. No jo, vážně to tak vypadá. Asi ještě nebyli. Asi se v těch vesnicích nespawnovali. Ještě. Fuj. Shnilé maso z něj spadlo. To nepotřebujeme. Ale máme tu hodně špatných. Au, fuj. Vezmeme si jídlo, ať se mi doplňují srdíčka. Tak. Je tady opravdu hodně nepřátelských stvoření. Au. Ten zapíchlý v tom písku. Tak, vyzkoušíme creepery, jak byly silný. Udělal větší díru, než dělají v nových verzích. Gunpowder jsem z něj získal, to je dobrý. Ale musím se vydat nej ty ovce. Sakra, rozbila se mi sekera. Dobrý, vybouchl. Asi půjdu udělat sekeru novou. Sakra, jsem to omylem vyhodil. Dělám novou sekeru. No, musím ze dřeva. Nebo mu sebe kámen. No, každopádně bych to teďka tak viděl, že asi tady to video ukončím, ať to nemáte
půl hodiny dlouhý video. A ještě tady domlátím creepera. Au. Tak, tady to video asi ukončím, ať z toho nemáte, jak jsem už říkal, 30 minutový video. A do komentářů mi napište, jestli mám natáčet další videa z Minecraft 1.0 edice. A pokud ne, tak mi napište, z čeho mám natáčet. Tak, já se s váma loučím a zatím čau. Málem bych zapomněl. Sponzorem tohohle videa je kanál Hopiker YouTube, jo? Tak dám vám ho do popisku videa a koukněte na něj, jo? Stojí to za to. Zatím čau.